Krásné odpoledne, přátelé, zdravíme vás tady s tím Zábradlím společně s Jeníčkem, protože on dostane to úplně první slovo, neboť opět rok se s rokem sešel, jak to bývává v životě. Je tady rok 2023 a opět tu Faranka Fest. Předávám slovo panu prezidentovi festivalu. On to nesnáší, ale já to prostě si tam musím použít. Pane prezidente, přivítejte vaše osazenstvo. Já jsem prezident, to jsem spíš taková předstrčená figura, protože ta práce, která vlastně ten festival dělá, tak to dělá většinou tým, kterýho já se moc tak neúčastním. Já jsem vystrčená figura jako kapelník. Takže strašně moc rád vás tady vítám. Někoho už po 18, někoho třeba po první. Přeju krásný odpoledne, krásný večer a příjemnou zábavu. Děkujeme. Jeníček Bílek. Jeníku, to je 18. Co je to 18? Je to tak? Měla by to být 18. My se každý rok vždycky dohadujeme, kolikátka to je, nikdy to nevíme, tak když to říká pan prezident, tak mu věříme. Krásný začátek. Míša Vacek, kapelník Šarovce, který má tady úplnou premiéru, neboť tady hraje naprosto poprvé. Ale protože hrají poprvé, tak hned jako druhou skladbu si vybrali v podstatě hymnu z Hluku, to je ta slavná hlucká slávka smíšovského Františka Koříka. Zpěváky pak přivítáme osobně, postupně dále. Takže jdeme na to. Ostane na konec.
hned představíme, Peťka Vacková. Aby se dlouho nepřemýšleli, tak je to opravdu manželka pana kapelníka. Já vím, že to vždycky napadá úplně. Zatím. Který to si dovolil dost, Míšo. To si dovolil dost. Silvinka Odulíková. Silvi, krásné odpoledne. Doprovázena opravdu svým manželem Václavem Odulíkem. Tak už víme všechny ty rodinné vazby, všechno známe. A teď víme, že nastane písnička, tedy napěhne písnička, nalomená haluzečka, Jožulka. Ura! Zhanžovaná Jožulka Uhr letos na jaře, tuším, slavil 90. narozeniny kulaté. Tak těch písniček napsal opravdu spoustu. Další písničku napsali pánové Čparda a Studenič a je to písnička s názvem Chlapci, dojde šohajku. Kam jsi došel naposledy? Naposledy do Rakvic. To jsme rádi. Že se nestratil. Thank you.
za mnou ta boja, už se a jí daju, svít vám chodí. Vypiješ, má milá, vypiješ, ľuďom zní. Zaměňka moja, už se a jí daju, svít vám chodí. Písnička. Kdo to děkoval? Ty jsi děkoval? Hezky, bo všichni děkují, muzikanti, to jsou, Míšo, ty je máš tak krásně vycepované, ty chlapce, chlapce šikovné. Děvčata necháme být samozřejmě, ty jsou nejhodnější, úplně jasně. Tak to byla písnička Dojdi Šohajku a teď bude následovat zase trošičku jakoby podobná symbolika, nebo jen se vystřídají ta slova. Ale bude to úplně jiná náplň té písně, která právě zazní. Protože najednou někde se těší, že ten Šohajek dojde a někde prostě zase smutní, že odejde Šohajek. A ta následující písnička je opět od Michala Čmarady a je to taková smutenka, takové vzpomínání. Odešel kamarád. Yeah.
ohlazeníčko po srdíčku, ke zpěvákům se přidal Toník Huráb. Toníku, děkujeme moc krát, zase si zajde za svojí křídlovečku, ale to tak v životě prostě, Renátko, fotíš? Renátka, na mě nefoť, tam se toto. Oni vždycky chodí někteří kolem jeviště a dělají jakože fotí, pak se ptají, ukažte fotky, tam nic nemají. Takže nejenom opravdu ta písnička, to vidíte, že to chytá za srdíčko a jako člověk si uvědomuje, jak je, čím je starší, tak opravdu zažil už spoustu takových krásných, v úvozovkách, krásných rozloučení s těmi mladými muzikanty, kteří by ještě možná dnes tady hráli, už mi bylo třeba 60, ale bohužel prostě pán si je povolal dříve a když člověk potom se třeba zúčastnil nějakého takového rozloučení s těmi, tak to bylo slzíček a to samozřejmě spousta emocí a mraz vám lezl po zádech a ta písnička se ohlomně ten Míšovi podařila, protože to přesně vystihla, přesně vystihuje opravdu takový ten moment. Je to prostě, jsou to emoce. Další písničku napsal František Maňas se Standou Pěnčíkem, jmenuje se Laštovička. Já vím, že ji mají teďka na novém hudebním nosiči. Nevím, jestli už máte s sebou, jestli máte, už mají, protože to vydávali v rozhlase, natáčeli to v rozhlase, Šarovec, takže je to úplně čerstvá novinka. No ale písnička taky je taková, dá se říct novinka, vím, že příští sobotu mám vysílání, že zrovna jsem vybíral už teď dopředu, o týden dřív, takže tahle zazní příští týden i v rozhlase. Silvi, ještě je tě takové horko, jak jsi před chvílí říkala, nebo už jsi trošku... Co máš rudé ucho? Něco tě tam štípuo? Pálí. Zapaluj si uši, Václave. Dal bych si pozor.
je mu zase lítka, ale na to není vidět. Ale obdivuhodné tedy fakt, opravdu já to vím sám, protože mám kyjovský kroj a někdy s cymbálkou jsem si ho navlekl a to samozřejmě to je to úplně zapařený, spocený všechno. Ale prostě člověk musí vydržet. Je to prostě součást tady toho performance, to tak je. Toník Hurab je připraven, Václav Hodulík je připraven, muzika je připravena a vy se připravte na jeden skvělý verbouník, protože potom Vašek dnes asi se rozhodl, že prostě zaskočí. Bo vyskočí. Uvidíme. Neskočí. Prečo ste nás verbovali v nedelu? Prečo ste to nenechali na stredu? A ja budu mrcha moja, je to tak. Ja si chodím po dětině, jak ten tak. A ja budu čekali nějaký verbuňk. Jožínko, dobrý den. Jožínka Rukáčková, děcka, to je známá tvář. Joží, zdravíme všem, hezké odpoledne. Jestli jste čekali tedy, že si někdo tady skočí z těch chlapců, tak já jsem to čekal, ale čekali jsme marně. To už pan Škvorecký napsal takový krásný román s Babělci. Hoši, hoši, hoši. Tak třeba někdy příště, oni zítra budou hrát i v Ratíškovicích, tak možná tam chlapci tam mají hřiště k dispozici, tak si skočí. Ale následující skladba, to se vracíme zase ke klasice, Karel Vacek a máš to nalistováno plechovou, máš, hezky. Tak, zase si dáme jednu českou. Thank you.
že jedenkrát na posled mi budou hrát. Můj výkterou, výkterou, jistě některou, co nemá hrát. Zvedněte muziky v plech, přesuneme do světa písniček Slavka Smíšovského, taky je tahle písnička, která za chvilinku zazní, tak taky je na novém hudebním nosiči. Je to také taková krásná poezie. Zkázala jsem kamarádce. Bielostru, Maszyn.
se to poslouchá, že ty Slávkovy písničky prostě ty mají svoje kouzlo a přesně i ten harmonický pochod, harmonické složení a prostě každý autor má samozřejmě svůj jazyk, svůj rukopis, kdy se to tak nějak motá, ale tady je to úplně jednoznačně. Kluci, vypijete vodu, to úplně zdírám. Ty by tě měli vyfotit, aby tě ukázal doma. Tak sežeň si fotografa. Sežeň fotografa. Prosím vás, vyfoťte ho. Vlado tě vyfotí, on to napřed ukáže bělsko-bělej. Jenom setinka, jo, to bude fotka, protože to je docela historický okamžik. Ne hysterický, ale historický. Nepůjdu já za Masára, tak to je další písnička, kterou je taky nově natočená. To bylo jedna z těch prvních, vždycky se to točilo, jednou napřed natočili 6 písniček, pak to dotáčeli dále, protože jsme se potkávali v rozhlase, tak proto to vím. Takže se trošičku něco temperamentnějšího. Co jsi chtěl říkal, prosím? Moment, promiňte. Ty tady od Tuby, co jsi chtěl říct? Že tu písničku věnujeme panu Ličmanovi, protože jí má rád. Pane Ličmane, je tu? Je tu pan Ličman? Pane Ličmane, i s přítelkyní. Máte jí rád, přítelkyni? Ano, samozřejmě, ale tu písničku, tak tu vám tady věnují. Že to děvčata baví. Jak to vypadá zepředu? Taky.
To je vidět, to prostě, to je jako, vždycky člověk říká, pokud vás to nebaví, jak člověk učí ty šturáky, říká, tak tam nelez, tam nemáš co dělat. To prostě, když už člověk leze na podium, tak ho to tam musí bavit. Vidíš, víš, ještě máš čas, ještě se netkl, který je to ten pan Ličman? Pane Ličmane. Jo, aha, ten se tam baví s tou přítelkyní, ani netuší, že se mu zrovna hrálo. Já si pamatuju na jednoho Ličmana, ještě z Ostravské konzervatoře, to byl trombonista výborný, ale to asi nebude rodina. Ne, tata, možná děda. Mě potěšil. Tak, skočíme zase do trošičku jiného žánru, protože slova, která uslyšíte, tak určitě by potěšila mnoho chlapců, mnoho zástupců toho mužského pokolení tady přítomných. Ta píseň se jmenuje, dobrý den, ta píseň se jmenuje Ty mě smíš i lhát. Až potom? Jo? Aha, tak já jsem přeletěl jsem čárku. Takže to bude až potom, to, co jsem řekl. A co bude předtím, co jsem řekl potom, jo? Tak to bude píseň Já žil, jak jsem žil. Vy si tu písničku zpíval, tuším, Karel Hála. A to budeš zpívat ty? Tak běž. Bezinky, krásně tam zaskakovali, hezký děvčata. Petro, teď přichází tvoje chvíle zase, taky zůstaneme ještě v tom žánru, já vím, že už jsem to slyšel, jak to zpíváš a je to prostě zase taková ta píseň, to, co jsem ohlašoval předtím, jestli si ještě možná někdo vzpomenete, Ty mě smíš i lhát. Ты мне смеешь,
Rášarovec. Děkujeme, tak to byla malá ukázka z toho, co Šarovec teď právě tvoří. Vidíte dvě takové ty tanečnější písničky. Dneska ty kapely prostě dokáží zahrát úplně všechno, protože jsou tam skvělí muzikanti, tak proč ne, proč by si to nezahráli? Nebo se mi to zdá, že se zatmělo? Možná trošku, já nevím, tak mám takový pocit, že se zatmělo. Nebo se zatmí za chvíli. Ten Slávek Smíšovský měl obrovskou vazbu na hluk, to všichni víme, že tam měl spoustu přátel, taky tam samozřejmě byl inspirován na mnoho písniček, ale tuhle písničku, to nevím, tu napsala, ano, tu napsal pro, Míša to upřesní, ano. Tu písničku napsal pro cymbalovou muziku Dolňácko z hluku, původně. Původně, ale nahrála to tuším jako první Stříbrňanka. A textem opatřila? Marie Koumazník. Ano, přesně tak, jak kdybych tě zkoušel ve škole. Ale já jsem si nemohl taky vzpomnět. Víte, to je vždycky takový, jakože řeknete, napsal kdo?
sám to nevím, jo? Ne, já to vím. Marie Kolomazníková, Slávek Špíšovský, Zahrada Moravy. Můžete zpívat, máte povoleno, tady říkali chlapci. Ty taky? Kouzlo nechtěného a nečekaného zazněla Zahrada Moravy a samozřejmě nejvíc si to pamatujeme, Vojto, Orky se Stříbrňankou, CDR 0005, můžu tě uklidnit, tam to je na hudebním nosiči, takže to bylo jak když nachystáno, jak kdyby to bylo zaranžováno, ale to život takhle aranžuje, takhle to jsme na aranžování z hůry. Závěr, Mišo, pusťme se do Falešné frajarky. Cherry sauce, yeah. Cherry, cherry sauce.
Včera večer Jezus je, včera večer Jezus je dala za prvou. Silvie Hodulíková, Václav Hodulík, děvčátka, vydržte, protože letos změna hostesek, ty jsi tady loni nebyla. Byla? Jejda, omlouvám se. Víno pro kapelníka to vidí poprvé v životě. Ano, ještě jedno posouvání. Ano, dobře, dobře. Peťo, pojďte si pro kytičky se Silvinkou. Ať to má takový důstojný, krásný závěr, to vaše vystoupení. Nádherné kytičky. Děkujem, já se omlouvám, že jsem se sekal, jo. To bude drahér. Díky mnohokrát. Děkujeme taky, tak to byla premiéra Šarovce zde.